Sponzorem dnešního pořadu je... Píča. Takže nezapomínej kupovat jejich trička, čepice. Snowboardový brejle, mají tam toho daleko víc, takže určitě se mrkni na pitcha.cz nebo sleduj Ride for Stars, kde najdeš taky samozřejmě dupačky pro dospělí, lazy. Takže děkujeme dnešnímu sponzorovi a teď už k našemu hostovi. Takže kdo bude dnešním hostem? Hele, je to takovej tvůj vzor z mládí, hvězda internetu, se dá říct, všude ho měl v odkazech, v oblíbených. Nápověda, víš, kdo to je? Vím, kdo to je. Je to herec, boxer, trenér a není to nikdo jiný než Robert Rosenberg. Takže určitě nezapomínej sledovat tenhle ten podcast a za chviličku se vidíme na YouTube. A hlavně sleduj Hero Hero. Tam uvidíš celou verzi, takže pokud ti nebylo 18, neklikej tam prostě. Chlupatej podcast. Podcast, který tě připoutá. Tak ahoj Roberte, vítáme tě u našeho chlupatýho podcastu, jsme rádi, že jsi přišel. Tak, za ty prachy, ty vole. Za ty prachy, přesně tak, takže kdo chce do našeho podcastu, chce si vydělat větší peníze než někde v nějaký organizaci boxerský, přijďte k nám, není problém. Tak jo, tak Roberte, jak se ti tady u nás líbí? Hele, líbí se mi to, mně se líbí teda ta obrazovka, kterou ty diváci neviděli, ale mně se hrozně líbí. Jsi tam krásnej. No, tak jo, kdo by neznal Roberta, tak Roberte, jestli se trošku představíš. Tak jmenuji se Robert Rosenberg, narodil jsem se 6. března 1975, jsem pohlaví mužského. Abych byl opatrnej teď. Základní školu jsem vychodil, i když ne zrovna nějak moc hitparáda, pak jsem se vyučil v Ústí nad Orlicí automechanikem, potom jsem odešel do Prahy, tady jsem chvíli pracoval u McDonalda, třikrát jsem se stal zaměstnancem měsíce. Pak jsem přišel k natáčení pornofilmů, mezitím jsem samozřejmě furt boxoval a pak jsem měl těžký úraz hlavy, kdy mě doktoři řekli, že už nebudu teda nikdy ani běhat, tak jsem o to víc začal boxovat, vrátil jsem se k tomu ve velkém stylu. No a pak jsem se zase na chvíli vrátil k filmu a pak jsem zase boxoval. No a teď už jenom boxuju a trénuju lidi. Jasný, ačkoliv už se nějaký pátek teda známe, četl jsem tvoji knížku, kterou jsme jí podepsal, tak se tě zeptám hned z začátku, jaký jsi měl vůbec dětství, rodiče, rodina, aby lidi trošku pochopili jako zbytek svýho života. Já doufám, že teda podcast moje maminka nebude poslouchat, ale tak mi... Oba dva rodiče neměli jako moc času dojít si pro ránu, takže občas jsem dostal do držky, ale já jsem zase byl docela zlobivý, takže já jsem si to zasloužil. Já si myslím, že občas dát dítěti přes zubu není vůbec na škodu. Ale proč jsi nešel k policii? Já kdybych měl jako vysoce postaveného nějakého v rodině, i to máš, tak jako jsme úplně někde jinde. Tam ta cestička je trošku jinak, je to jako už vyšlapaná. Já si to nemyslím, ale já musím říct, můj táta byl technik, a mě bavilo fotit, mě bavilo vymýšlet takovýhle věci, už jako za mladá hodně mě toho naučil. No a pak jsem to využil teda v jiném oboru, takže já si myslím, že on by měl radost, nebo on měl radost, když jsem to dělal. Neměl radost toho, co teda říkají lidi, ale měl radost, jak perfektně odvádím práci. Takže já jsem opravdu měl všechno, já jsem si uměl sám vyvolávat fotky, já jsem se toho naučil hodně, ale myslím si, že zaplať pánbůh, že to nedělám. No. Jasný. Myslíš, že by tě to neuživilo, teď ten automechanik? Dobře, poslední slova mýho mistra, než jsem odešel. Hlavně to nedělej. Ano. Roberte, prosím tě, slib mi, že nikdy nebudeš dělat automechanika. To byly poslední slova mého mistra. Do dneška si je pamatuju. A já musím říct, já jsem to vlastně dělal třeba půl roku hned po tom vyučení, než jsem napsal rodičům dopis na rozloučenou, že odcházím do Prahy trénovat kickbox a box, tak jsem se vlastně sebral a odešel jsem. Ale párkrát si automechanika hrál určitě, možná i faráře. Ano, hrál jsem. já jsem vlastně díky tomu hereckému umění jsem vystřihal spoustu jako charakterních rolí. No. Takový Johnny Sins. Dobře.
No já tebe znám jenom z videí. Tomáš, teda jsem pochopil, že jste kamarádi. Aha. Chodil k tobě párkrát na trénink. Taky. Prosím tě, jaký je Tomáš na tréninku? Vojeb. Jo, ale je s ním sranda. S ním sranda, no to všude, to když je cvičí, tak je tam taky sranda, ale jo, necvičí. Ne. Já myslím, že naopak byl jako dobrý. Mě to baví, trošku koordinačně na tom je hůř. Jako poznal jsi, že má nějaký výcvik, že má zase výcvik? Výcvik? Speciální výcvik. Speciální výcvik. Já jsem teda tohle z toho moc neposudoval. Ale... Já jdu domů. Ale spíš koordinace a tak dále. Je to prostě jiný. Jo, jako já si myslím, že ten výcvik hlavně u toho PME a tak dále je spíš na tu razanci útok odrazit na první možnou, když to ten sport je spíš o tom zablbnout si, jo, vymyslet něco taktického, jako chytrýho na toho člověka a pak ho načapat na švestka. Chytrýho, no. Chápu, no. Kdy tě vůbec napadlo napsat tu knížku? Hele, já jsem byl na vazbě chvilku, 6 měsíců, tak jsem si tam řekl, když jsem šel na tu vazbu, když jsem tam byl první den, tak já jsem si fakt myslel, že za týden jdu domů, jo, jako protože to, co mě bylo sdělený, tak jsem od začátku věděl, že to je hrozný blábol, tak jsem si řekl, hele, tak já si tady aspoň po večerech se píšu knihy, co bych chtěl jako jednou předat lidem, nebo co bych jim chtěl říct. A pak teda asi po týdnu jsem si nechal donést takovou knížku, ona byla strašně tlustá, strašně velká, jmenovala se Druhá světová válka a tu jsem si řekl, dal za úkol, že ji přečtu a já jsem to teda dodělal, pak jsem se ještě ta pár dní nudil, tak jsem ještě naskládal, jako naspíval protest song. Napásnul jsem mundůrek, vybrali mi celu, do misky mi kydli šlichtu, jak já mám to žeru. Na kovový postýlce z betonový klícky civím, začínám přemýšlet, čím se vlastně živím. Takže jsem si připravil takový jeden repíček, jako o tom životě, no. Jasný, to jsme asi taky oba viděli. Ale kolik se těch knížek prodalo? Hele, byl to hit? Čekal si, že to třeba filmuje nebo něco? Hele, já jsem to ani tak proto nedělal, spíš jsem to dělal proto, aby lidi trošku měli představu, s kým jsem se potkal, jak jsem to dělal. Takže ona byla hodně víc jako o fotografiích. Já jsem shodou okolností napsal ještě jednu knihu, kterou... Pohádky pro děti. Něco podobného, kde je právě dotazováno strašně moc věcí, jak z natáčení, tak z toho života, tak trošku i těch mých mentálních, jak prostě cestuju a jak to prostě funguje, co mě baví, co mě nebaví. Bohužel člověk, s kterým jsem to psal, tak vlastně před pár týdnama umřel. Já samozřejmě mám ten hrubý náčrt, ale uvidíme, co s tím teď bude dál. No. A jak jsme se zmínili o tom filmu, neplánuješ něco? Teď jeden ten bojovník český uvedl svůj film, takovou autobiografii. Vy nesmíte říkat jména? Můžeme říkat jména, jo. Úplně v pohodě. Tak já jsem teda byl oslovený Netflixem. Něco tam je rozjednanýho, pár věcí se udělalo. Já si osobně myslím, že to nakonec nedopadne, protože teďkom vyšel vlastně velký Warrockovi si Freddym, teď někdy by měl zrovna naběhnout, ale už o tom mám přehled, že něco takového tam bude. A já vlastně ani nějak vyloženě potom netoužím. Přijde to, nepřijde to. Tak kdyby to bylo na Netflixu, tak to je paráda, že jo? To jako... Asi jo, ale jako není to vyloženě, jako že by prostě za každou cenu musel jít do televize. Jasný. Asi každý, kdo se na tebe první podívá, tak ho zaujme tvoje tetování na obličeji. Jak jsi k tomu vůbec přišel? Jestli nějaká inspirace Mikem Tysonem? Nebo... Tak samozřejmě, že ten Mike Tyson tam byl. A vtipný bylo kdysi dávno, už je to spousta let. Já jsem teď zrovna nad tím přemýšlel, že už to je 20 let, co to mám. Takže jsem prostě odletěl do Venezuely, odletěl do Venezuely a takhle jsem se tam s mojí bývalou manželkou nudil a prostě tam byl frajer, co měl henu a já mu říkám, hele, já bych chtěl něco udělat na ksift, aby to bylo něco podobného, jako měli ty Maurové, že to vlastně zahání zlý duchy a já bych chtěl, aby to zahánělo debilní lidi, takže něco v tomhle tom smyslu, tak jsem si to udělal a dneska vlastně na to koukám, bylo to úplně geniální, protože ty debilní lidi, co na to měli vždycky keci, tak jsem věděl, že stejně mám z toho života vyřadit a vlastně byli pro mě zbyteční, takže člověk si tím odbourá část jako těch blbých vzpomínek, takže já jsem spokojený. No.
Ale jak se na tebe dívá veřejnost, třeba když někam jdeš, jo, teď každý, ty mladý kluci tohle, to jsi vlastně fighter převážně, se dá říct teď. Tak jako, jak já už jsem spíš trenér. Trenér, ale jako věnuješ se tomu fightu, takže jako něco umíš. A jak se na tebe dívají, nedovolují se na tebe, jestli říkají třeba, hele, ten umí hovno, pokerovaný ksík, akorát na co si hraje Tyson, pornoherec a vůbec jako nedokážu pochopit vlastně, že umíš box. Dovolují se na tebe tady někde, když tam bych neřekl, já bych neřekl, že umím, trošku ho dělám. Nějaký... No, jestli tě podceňují, víš, jak to myslím, když jsi řeknu, ale vždycky mě... toho svouknu, jak nic, co si hraje. Vždycky mě podceňovali, já vlastně jsem v Čechách s Čechem nikdy neprohrál, v profilize, v amatérech, ano, ale já jsem třeba byl takovej, nejako dneska, prostě za mnou přišel trenér a řekl mi, hele, bude zápas v amatérech, bude zápas, já jsem měl 7 zápasů, shodou okolností 7 vyhraných, pojď, zaboxuješ. Tak jsem měl na zápas, tam jsem se dozvěděl, že frajer má za sebou 132 zápasů, že je dvakrát mistr republiky a jestli s ním chci zaboxovat, tak jsem prostě šel a zaboxoval jsem. Prohrál jsem na body, ale pro mě to byl prostě zážitek. Já, nebo aspoň i doteď to tak beru, berte to jako zážitek. Jo? Dneska samozřejmě spousta lidí tím chce vydělávat hodně peněz, spousta lidí chce být vidět, a to, tak mně to je celkem jako jedno, no. Já jsem si to prostě šel užívat. To samé teď, když jsem boxoval profi, to pro mě nebyl problém, když mi zavolali, hele, za 4 týdny máš zápas, frér je držitel pásu VBC, chceš, nechceš, já říkám, chci, zážitek skvělej. Jo, to, že mě vypnul v prvním kole, tady si s tou některý lidi dělali srandu, tak já jsem si tak v duchu říkal, no tak počkáme, až se narazí na něj někdo jiný, no a pak na něj narazili v úzovkách boxéři, o kterých si myslí, že jsou boxéři, a padli taky v prvním kole, takže myslím si, že jsem asi nebyl úplně špatný. No. Když jsi říkal, že hodně peněz, ale zajímá mě, jo, kdyby jsme třeba skončili. Nejvíc, že by nás vyhodili, jo, nebo takhle, je hodně kluků, co chce začít s pornem. Je pravda, že když začínáš s pornem, tak ti převážně dávají jakoby do gay porna? Hele, já jsem tohle nikdy nezažil a mně to přijde hrozná p***, ale bohužel... Právě díky tomu, že vlastně můj táta byl fotograf, samozřejmě i pro policii natáčel, protože sledoval Václava Havla, tak jsme museli hodně sledovat, jak se natáčí, tak vlastně jsem se s tím naučil zacházet. Začal jsem vnímat tu kameru, naučil jsem se s tím pracovat a to mě hodně usnadnilo, ale hlava byla to nejdůležitější. Hmm. Přece jenom udržet přirození 8 hodin v erekci není žas taková prdel, jak si lidi myslí. No. Takže to není o těle, ale je to o hlavě všechno. Je to o hlavě, je to o hlavě. A to myslí. Ale stýděl ses poprvé, když jsem před tím štábem, no to byl všichni. Jak to vypadá jako v reálu? Kolik je tam lidí tak na tom place? Hele, já jsem se poprvé styděl, měl jsem opravdu trošku trému, ale pak přišel najednou takový zvrat a... Že nemáš proč. Ano. Jo? A najednou to bylo super. Jo, dokonce tam byl klučina, který už v té době měl nějaké zkušenosti a já musím říct, že pak jsem byl lepší než on a díky tomu vlastně já jsem pak dostal strašně brzo, strašně moc dobrých zakázek a začal jsem vlastně cestovat po celém světě a musím říct, že na začátku hodně mě pomáhal Rocco Siffredi a tak dále, jo, tady byla skvělá partička okolo Ivany Matej a Oldy Widmana a prostě všechno se rozjelo strašně ve velkým a v super. Hmm. Takže já dneska, když můžu říct, tak mám za sebou nějakých navštívených třeba 200 států, jo, že jako nejenom teda díky pornu, ale díky pornu jsem objel skoro většinu ostrovů. Projel jsem vlastně všechny státy snad Evropy, jo, takže já na to rád vzpomínám. Hmm. Kde vidíš porno za 20-30 let? Jelikož jsem shodou okolností se teďkom zapojil takový jako nehrající kapitán, nebo já bych to nazval takový tichá šedá eminence, tak vím, že pracujeme na umělý inteligenci s virtuální realitou dohromady. Je to hodně zajímavá věc, hodně to jako funguje, samozřejmě záleží, jak to půjde dál, co se s tím dá dělat, takže teďkom spíš hledáme, vymýšlíme a investujeme peníze, no. Takže teď je to spíš o tom, co dál, jak s tím funguje, ale můj osobní názor je, že o tom to bude. Bohužel asi chlapi ještě víc lenivý, už nikdo nebude chtít píchat, jenom taková vtipná suvka. Před mnoha lety mám několik jako paradoxů,
První paradox byl, byl jsem první člověk na světě, který vložil porno do mobilních telefonů. Opakuju znova, první člověk na světě. Tenkrát se dělala tady jedna firma, doufám, že tím nikoho neurazím, U-Turn, dělali pro Sony Ericsson a opravdu zkoušeli, jestli půjde streamovat video do mobilních telefonů. Takže moje videa, a zúčastnil jsem se toho, opravdu byli první, který se vložili do mobilních telefonů. Tím jsme extrémně hodně předběhli dobu a pak to trošku s tím byly problémy. Pak jsem byl jeden z prvních, kdo vymyslel aplikaci do postele, takže vlastně se dal položit mobilní telefon na postel a tam se vlastně zaznamenávalo, kolik bylo přírazů, jak dlouho to trvalo. A ta aplikace se jmenovala Poukin. A já musím říct, proč chci říct tu vtipnou historku, tak každý doma vysvětloval svým manželkám, hele, my doma 25 minut, aha. Pak si vyzkoušeli tu aplikaci a zjistili, že nikomu to netrvalo díl jak 8. A... tohle člověk nesmí říkat doma, že něco takového existuje. Ano, právě chci říct, a vtipný bylo, že, dělali, že to dělalo vlastně 6 vývojářů, kteří to dělali a 3 se kvůli tomu rozvedli s přítelkyní. Takže to jsou reální čísla, to není jako výmysl. To tak bylo. No, takže, ale já bych chtěl jenom posluchače uklidnit, já taky občas doma to trvá 7-8 minut. Jo. Takže se lidi nemusíte bát, ne. Že by nějaký průměrný sex doma. Každopádně, my ti musíme poděkovat, ty jsi takový revolucionář v těch mobilech, teda, protože nevím, co bychom bez tebe dělali na záchodech. Hele, abych jenom seděl prostě, já nevím, čet, musel bych si číst, takhle prostě. To je nechutný číst. A vezmeš ten spray, že jo, na tom záchodě a koukáš, co všechno ten spray obsahuje, že jo, to prostě. Já si myslím, že přesně, já mám rád jako nový věci, nový výzvy a ve všem, jo, právě je to i v tom sportu, takže já se spíš snažím vzdělávat v tom, co všechno jde udělat jinak. No. Tvýmu klukovi je kolik, prosím tě? Kterýmu? Já mám staršímu. Staršímu, tomu je 16, ten se učí na zbrojíře a pak by chtěl jít na policajta. No a mladšímu, tomu je 7 a ten bude grázl. Já už jsem něco viděl, jak se na tebe někdo hodně lidí ptalo, jako jak to berou a tohleto. Já jsem chtěl říct, že byl ten starší kluk tvůj a být na střední, tak jsem tam bůh totálně. Já se mlátím po zádech. Protože prostě... Já jsem neříkal ti třeba, že hele, ty holky za mnou chodí, už mi píšou, že můj taťka je tele. Jelikož je zbrojíř, tak tam nemají žádnou holku. Nikde, když někam jde. Ale podepisoval jsem opravdu třeba 40 kartiček, že opravdu jako on to bere jako úplatek a je... Ale jako z pohledu chlapa si myslím, že je to dobrý. Kdyby třeba moje jako máma, tak tam už si věřím, že si děti z něj dělají srandu, ale jako můj, jako kdyby můj moje máma s tím měla teda velký problémy, když jsem s tím začal, protože já jsem vlastně, než jsem vůbec začal točit porno, první bylo, že jsem to řekl doma. Jo, jako že to chci dělat, že se tomu chci věnovat. Spousta lidí mě od toho odrazovala, samozřejmě rodina byla na prvním místě, co o tom řeknou ostatní lidi. Ale já jsem rebel, vždycky jsem byl rebel a prostě říkám, hele, ty lidi mi složenky nezaplatěj a mě bavil sex, mě bavil sport a prostě sport a sex to jsou dvě nerozdílné součásti. A pokud někdo upřednostňuje jen jednu z těch věcí, tak vlastně se zabíjí. Takže já jsem to prostě takhle bral. No a senátor úplně samozřejmě asi na základní škole z toho nadšenej nebyl, ale myslím si, že to vzal a postavil se k tomu čelem. Si myslím, že základka nic moc, ale ta střední právě lepší, že jo? Si mám ty holky, ty víš, do jeho tačka, ten musí mít taky takovýho, ty vole, že to je jako jednodušej možná. No. V dnešní době. Asi jo, já si myslím, že má to určitě. Už to je jako určitě dobrý, jo. Ale já bych chtěl být tvůj syn. Ale jsem kolížitě. Třeba seš. Ale věř mi, že nejsem. Ale jsem krásná mladá holka, nechce se mi do práce, nechci dělat v mekáči od 6 do 6, nebo nechci nikam do fabriky, do šroubkárny. Prostě chci si rychle vydělat peníze, chtěla bych zkusit porno, nechci OnlyFans, což je dneska velmi populární. Komu se mám ozvat? Tobě? Mně ne. Já jsem totiž takový typ, já si myslím, že právě budeme i hodně mluvit o tom, jak trénuji, můj styl trénování a ta. Já jsem typ člověka, já vždycky říkám něco za něco.
Jo, to znamená nějakou energii já investuju do tebe, ale chci, aby si tu energii investovala do mě. Takže u mě třeba platí to, že dokavať se s tím člověkem z očí do očí nepotkám. Dokavať nepocítím, co z toho člověka, jako, tak vůbec ani nedohazuju do jiných agentur. Prostě nezajímá mě. A to v tom boxu já to mám úplně stejně. Jasně. Jo, já, i když je box individuální sport, tak vlastně preferuju to, že ty lidi mi to musí nějak vracet, takže musí učit děti. Musí učit začátečníky. Jsem vděčný za to, když mě pomáhají s autistama. Jo, takže já to mám fakt trošku jinak postavený než ostatní lidi a můžou mi dávat peníze, můžou říkat, že mi dají něco zvídat, mě to nezajímá. Já pokud nevidím tu energii zpět, tak mě ty lidi vůbec nezajímají. Jasne. Takže už je peníze nezajímají. Já říkám, peníze jsou taky energie. Jsou důležitý, ale... Ano, ale říkáš to správně, pro mě nejsou priority. Priorita už. Takže proto třeba jsem se chtěl zeptat, proč nemáš OnlyFans. Jen tak pro stranu, přijdeš z tréninku, ale dáš rejc dvě fotky, vložíš to tam a ty peníze byly si zadarmo, prostě bych chodil. Já to řeknu, je to jeden z důvodů, samozřejmě oslovili mě i firmy, které dělají OnlyFans, že by se mi o to starali, že to můžu dělat. Zaprvé už si myslím, přece jenom mi táhne na 50, že už to není zas taková paráda. Za druhý, říkáš to správně, přesně ty argumenty. Já jsem si prohlížel některé věci okolo. Já jsem si říkal, asi kdyby to někdo za mě dělal a měl jsem důvěru v toho člověka, tak dobrý. Ale je to přesně o tom, když ta firma chce s tebou spolupracovat, první, co ti řekne, přijď si za mnou, tak nepůjdu. Jo, jako pokud oni mají zájem a chtějí to dělat a vědí, proč to chtějí dělat, oni si přijdou za mnou, ne abych já chodil za nima. Jo, je to přesně ta energie, kterou oni mají dát navíc, abych já vycítil, že oni to chtějí. Proto já nikoho neuháním a vždycky čekám, pokud máte první, nebo chcete to udělat, vy přijďte za mnou, pojďme si o tom popovídat, pojďme to udělat, pak se rozhodnu, jestli to budu dělat nebo ne. Hele, jako bývalý pornoherec, sportovec momentálně, co říkáš na největší trend na sociálních sítích, kde fitness influenceři propagují nofap? Co to je nofap, prosím? To je prostě nehonit. Že nehonit a aby cítí se nahromadil testák v těle. Je to strašný trend, teď všichni fitnessáci to drží, jak potom jsou silnější, lepší prostě a každý mu to doporučil, že bys měl, neměl. No je to parta debilů. Co na to řeknu, i v boxu panovalo něco podobného. Jo, jako že před zápasem vlastně 3-4-5 dní nemá fungovat. Je to vtipný. Tommy Atlas, jeden z nejslavnějších trenérů, který vychoval spoustu lidí, potom dělal moderátora pro ESPN, vlastně chvíli byli s Mikem Tysonem a tak dále, tak vychoval dva hluchý boxéry. A vtipný bylo na nějaký tý tiskovce po zápase, kdy on získal pás mistra světa, tak se zeptali, no a jaký to je, jako, že Muhammad Ali měsíc před zápasem dodržoval to, že neměl sex. Opaku znovu byl hluchý, říká, já jsem nic takového neslyšel, takže já jsem naposled prcal dneska ráno před zápasem, jo, takže je to prostě... Doufám, to všichni slyšíte. Mně to přijde naopak úplně nejvíc jako nejvíc zloubí, protože já třeba mám někdy sex ráno, někdy v poledne, někdy večer, záleží, jak samozřejmě to je po té domluvě s tou mojí manželkou, ale naopak já si myslím, že po sexu sice jsem třeba půl hodiny víc unavený, jo, přece jenom nesouložím 5 minut, jo, ale co si budem nalávat, ty pumpičky většinou po 5 minutách odpadnou, ale nemá to vliv, absolutně, a tady nějaký nahromadění testosteronu a tak, já jsem někde dokonce četl lékařskou zprávu, že ten testosteron se v tom těle vytvoří přibližně za 2 hodiny, jako ten, který my potřebujeme k tomu, aby to fungovalo, takže je to blbost. Ale každý má svůj názor. No je to strašně hit, je všude na TikToku, hele, tady, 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 prostě je to všude. Já říkám, hele, já jsem za ty lidi vděčný, protože pak ty jejich partnerky budou mě, takže jo, klidně kluci, dělejte, jo, jo. To je to skvělé. Hele, oblíbená otázka všech mladých influencerů a tak, když se někoho ptají, jaký je tvůj body count, aneb kolik jsi měl sexuálních partnerů? Aha, tak... On řekl, že to není zase tak hrozný. Ale já si myslím, že to je někde kolem
jsem si nikdy nedělal čárky. A řekni mi, jak jsi k tomu číslu přišel? Jestli jsi opravdu jako fakt dělal čárky na stůl nebo ne, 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 ale já jsem to pak počítal přibližně. Já nejsem schopný udržet myšlenku, víš, na to, že takovýhle počet. Kolik jsem natočil scének, já vím, že vlastně od 15 do 18 to bylo nějakých 148 holek a pak už jako, když jsem začal dělat tuhle práci, jak mě to moc nezajímalo, jo, ale já jsem opravdu ty partnerky střídal, tam bylo za 24 hodin 67 partnerek, to byl jako i můj rekord jako za 24 hodin, jinak jako to zas tak akční nebylo, jo, většinou to byly 3-4 za ten den, no. Jak se ti to jako povede od 15 do 18 takovýhle číslo, vzhledem k tomu, že v té době nebyly sociální sítě, aby se člověk mohl jako líp seznamovat? To je právě to, díky tomu, že nebyly ty sociální sítě, tak já jsem měl velkou výhodu na těch sociálních sítích. Už jsem asi moc vidět a nestíhám je překecat, tak už to takový není, ne, ale já jsem byl prořízlá huba, byl jsem extrémně komunikativní a hlavně já jsem vždycky byl gentleman. Takže to se těm holkám líbilo, jo, jako... Zapálit svíčky, víno, nebo na to nebyl čas? Na to nebyl čas, jo, ale byl jsem galantní, jako, a mám to i dneska, jako, nemluvil jsem nikdy prostě, snažil jsem se být s těma lidma jako kamarád, a je to zajímavý, jako, do dneška ze spoustou těch holek prostě jsem zůstal kamarád, jo, nebylo to jenom říct, ale prostě to tak bylo, jo, takže tak to... Stalo se ti takhle, když jsi někam šel, když byl mladší do klubu, že ta holka vyloženě si třeba zbalila, nevěděla, jako, kdo seš, co děláš? A nebo naopak? Já si vzpomínám, když jsem porno chvilku dělal, díky tomu, že nebyly sociální sítě, moc lidí to o mě nevědělo, tak třeba se stalo, že jsem si šest holek za večír. No. Já jsem vždycky musel držet dietu a já jsem říkal, že já hrozně rád jím a mám rád sladký, tak vždycky jsem říkal, že to musím vypotit. A tak to mám do dneška, jo, jako proto já mě baví pracovat ve stresu, pracovat pod nějakým tlakem, protože prostě nemám čas se nažrat, když to řeknu musně, jo, a to je pro mě to nejlepší. Ale můžeš už teď říct, kolik jsi viděl průměrně, když jsi natáčel to porno? To nejde říct, ono vždycky záleží, zakázky, to má, záleží jaký to bylo období, jaký to bylo období, ale když jsem třeba pracoval, když jsme měli tu firmu na Miami, tak to vycházelo nějakých 1 200 000 až 1 700 000 za měsíc. No. To je slušné. Jo. Mám z toho hovno, ale to nevadí. No, já jsem právě se dočetl té knížce, že tě hrozně podělali nějaký tvoje romské uklízečky. Ona nebyla romská uklízečka. Nějaký hardisky a podobné věci. Bylo tam to hodně, potom vlastně i můj společník tam rozebral některé věci. Byla to i moje chyba. Jo, já právě to je ta moje laxnost a já moc lidem důvěřuju. A to je prostě velká chyba. Udělal jsem prostě ve svém životě právě v tomhle velkou chybu, ale zas na druhou stranu, jak se říká, i pát na držku je posun dopředu. A já jsem si z toho strašně moc vzal a právě proto dneska já už ty peníze nehodím. Protože jsem zjistil, že nepotřebuju. Jo, mně stačí nějaký skromný život, mít prostě motorku, mít skvělou ženskou, když je potřeba máknout si víc, abych si mohl odjet někam do Amazonie nebo někam prostě podívat se na lidi. Chci cestovat, chci se bavit, ale ne, třeba já nepochopím lidi dneska, kteří si chtějí koupit barák. Na co? Jo, to pak jsi otrokem toho baráku. Jo, a moje manželka díky tomu, ta nová, taky na tom nelpí. Jo, jako nějaký prostě mít doma 100 000, mít v hadrech 100 000, mít v botách 100 000. Proč? Jo, jako samozřejmě chci mít něco lepšího, ale ne, abych to měl stejně. Já jsem zjistil, že 90% svého volného času jsem klidně v teplákách, takže je mi to jedno. To mi říkáme s Tomášem to samý. My na to sice nemáme, teda jako ani na barák, ani na ty hodry, ale zatím, kdo by se o to staral, o ten barák? Přesně tak. Každopádně, řekni mi, taky jsem se dočetl v té knížce, ty jsi měl teda nějaký sňatek a... Taky jsem měl sňatek. No. Měl jsi sňatek? Úplně na tom samém místě, jako můj táta. Fakt? Hmm. Tak to je hezký. Umíš si vybrat. V krásném obleku jsi měl červený s cylindrem. No, co by tě zajímalo? Ale spíš mě tak jako zajímá, nebo i lidi,
Jak je možný, že když se chce někdo s někým rozvést, že to trvá 9 let? 11. 11 dokonce. 11 let a vtipný bylo, už když jsem byl rozvedený, tak jsem se ještě soudil o dítě, protože vlastně ještě neproběhla ta, ona to není inkubační doba, ale nějaká ta doba a jí se narodilo další dítě. A takže já jsem vlastně automaticky byl otec toho dítěte. Hmm. Bylo to hodně složitý, ale já bych teda nejdřív v té svatbě tam neměla být, ona měla být v kostele, my jsme chodili na přijímání a to byl pro mě poslední kapka, protože všude všechny církve říkají dům páně pro každého. A pak, když já tam chci svatbu, tak najednou to byl velký problém. Jo? Že by si schořil ve dveřích. Prý je z Vatikánu napsali, což jako mě těší, že vlastně i papež ví, kdo jsem. Oni tam mají Wi-Fi. Takže papež ví, kdo je Robert Rosenberg. 100%, v té době to určitě věděl. Takže myslíš, že i viděl nějaký film? 100%, jo. Jako... S tím farářem zrovna. Ale já si to dělám srandu, ale nějak takhle to opravdu bylo. A tenkrát jsem si právě uvědomil, jaký to jsou pokrytci, jak vlastně všechno funguje jinak a jenom tak, jak oni potřebujou. Jo? A to, že přijde do kostela masový vrah nebo něco takového a může se tam uženit, to nikomu nevadí. Hmm. Ale člověk, který točil porno, to vadí. Takže pro mě je to právě takový to nastolení těch misek váh a já jsem vždycky byl právě proti tomuhle z tomu, jo? Jako bojovat za tu rovnoprávnost a furt říkám, že porno is serious job, jo? Prostě porno je skvělá práce a v Americe to mělo velký úspěch, tady u nás zase až tak ne, ale to mě celkem jedno. Jasný. No a my jedeme dál, takže co tam bylo dál k té svatbě? Červený oblek, já miluju červenou barvu a zjistil jsem, že vlastně barva červená je barva králů. Jo, dneska spousta chlapů to bere jako, že to je takový trošku jako homosexuální nebo nějaký předsudky, ale já mám i samurajskou zbroj červenou a byl to právě oddíl Rudých ďáblů a myslím si, že i rytíři nosili hrozně rád, právě aby nebyla vidět krev, jo, takže mě to prostě nevadí. No. Proto já nosím mě trenky, že jo? Taky dobrý, ale úplně si nejsem jistý, jestli na tom nebude vidět tak. Jo, to znamená, jestli je málo pán, no. Jasně. Ale je někdo, koho bys chtěl vyzvat do kleše, kdyby byla možnost? Někdo se na tebe naváží spíš, a chtěl bys dát ten fight třeba v tom boxu? Hele, mě v tomhle tom strašně lidi bavějí. Já tyhle ty přestřelky nemám rád. Já nejsem úplně jakoby ten zastánce. A já vždycky říkám, byla velká přestřelka s Jaromírem Soukupem, který se tam do mě navážel. Doufám, že tady dneska nikdo nevypne elektřinu. Hovno, že hovno, umím v boxu a tak. Tak já jsem mu řekl, hele, tak přijď, rozdáme si to, já tam ani ty lidi nepotřebuju, pro mě nejsou podstatný, ukážeš nějakou mít boxovat. A ty jsi ho viděl jako boxera? Viděl. A jaký je? Řekni mi to rychle, než si můžu sadit. Já řeknu... Takže boxer zvýše. No, něco podobného, něco takhle bych to asi viděl já. Ale tím ho nechci zkazovat, jako boxoval, věnoval se tomu a pro box udělal strašně moc, jo, ale proto právě nechápu, že si bere do huby moje jméno. Jo, že vlastně může se o mě říkat, kdo chce, co chce, že neumím boxovat, jo, ať to klidně ty lidi říkají. Ale už nemůžu říct, že jsem pro ten box neudělal spoustu věcí a že v tom boxu nemám úspěchy. To prostě... A třeba to já bych chtěl vidět jako tebe se Soukupem jako fight. Nemuselo by to být clash vyložení, ale cokoliv. Tak jdem na to. Já jsem původně chtěl taky... Skopil tady. Já jsem taky se tomu jako nevyhejbal, chtěl jsem to, ale... No, ale jediné jsem slyšel, že ještě bys chtěl dát někde fight do 50. Já spíš někde. 50. 50 přesně. Jo, já ty fighty, já je průběžně nějaký mám. Jo, jako já se udržu trénu každý den, takže já trénu pro radost. To je právě vždycky vtipný, když pak máš nějaký ten komentář, že jsi žubený, ty strašně fetuješ a tak. No. To je vždycky si říkám, kurva, kdyby ten člověk byl aspoň chytrej, aspoň decentně, tak si projede můj Facebook a když tvrdí, jak fetu, tak kdybych měl čas na to sportování, jo, ono to zase tak moc nejde. Ale tím neříkám, že občas jsem si
si někdy něco nedal. Jo, nejsem svatý, jo, ani si na něj nechci hrát, ale tak, jak to ty lidi podávají, tak to bych opravdu musel se z toho zbláznit. No. Měl jsi někdy problém s policií takhle ohledně těch třeba drog? Přiřízení, cokoliv? Měl a mě to právě strašně otevřelo oči. Mě chytli jednou, to jsem byl opravdu pod vlivem, to jsem se vracel z party, byl to velký hardcore. Tenkrát mě naměřili asi 1300 nanogramů na litr krve, což už na 1000 nanogramů je smrt. Takže... Takže jsi přežil svoji vlastní smrt. Několikrát. Jo, nade mnou stojíte nahoře a on mě miluje. Jo, on má rád takový... asi jo. Po druhý, to jsem se i s policajtama soudil, to bylo taky vtipný, protože tam tvrdili něco, pak tvrdili, že jsem pod vlivem, tak se byl pozvaný znalec. Znalec je vyved, ale měl jsem zbytkáč v krvi. Přiznám se, jo, my jsme skončili o půlnoci, tohle se stalo ve 3 odpoledne, druhý den, ale bylo to tam, od té doby už jsem si dával pozor a dávám si do dneška pozor. Zase, když by sledovali lidi, tak bylo období, kdy opravdu jsem si na ty policajti tak 3x do měsíce a už ani nebrali alkohol, všichni vědí, že jsem abstinent, že nepiju, takže normálně už zastavili a jenom dáme si test na drogy. Já se to říkám, že kdybych si zastavil, jo, že by ti dal spíš... takže jsem měl těch testů strašně moc, měl jsem jich opravdu hodně, teď už to tam ani nedávám, když něco takového přijde. A jo, já si myslím, že je to dobře. Já si myslím, že je dobrý, že prostě si kontroluju, jestli ty lidi dodržou nějaký ty pravidla, ale opět říkám, já si na to dávám velký pozor, když už proběhne u mě nějaká party, neřídím auto, mám prostě o to život jiný. No. Poznává tě hlídka, takhle ještě zastaví při silniční kontrole? No jasný. Hned prvou, než ještě vylustrujou, jako zjistíme, no, tak jestli hned koukne a... Jo, tak mě se třeba stalo... To už teda bylo jako trošku za hranou, ale moje žena řídila, já jsem seděl jako spolujezdec, jo, a po mý ženě nechtěli doklady, opak už znova řídila, ona byla řídit, ale po mě chtěli, jo, takže to už jsem si říkal, to už je až moc, ale jako ve většině případů ty policajti jako jsou ke mně strašně slušný, jako extrémně, takže já nemůžu říct jako nic špatného. Jako... Tak my jsme na to by hlavně vyrůstali, naše generace. Hodně lidí na mě vyrůstá, ale je právě vtipný, ty mladí lidi už zase mě neznají. Už začínám jako se dostat do toho podvědomí, teprve to nedělám 12 let, jo, a jako samozřejmě spousta lidí vůbec nemá ponětí o tom, že už to 12 let nedělám, protože nikdo netočí nic lepší, než jsem točil já. Ale ne, dělám si z toho zase legraci, ale prostě dneska už ty mladí nekoukají, vůbec nevědí, už přestávají vědět, kdo jsem. Jsem říkal kolegovi, že bude mít, mu je asi 20, a ten vůbec nevěděl, že slyší poprvé v životě to jméno. Jasný. Blázen. Máš internet nebo co? Proto se vždycky směju těm influencerům a tak, co říkají, ty vole, mě sleduje 400 tisíc lidí, tak si tak v duchu říkám, no. Mě sledovalo přes 8 milionů lidí. Jo? A na to jsou opravdu čísla. A počkej, 8 ten milionů. Ten počet zhlédnutí je úplně někde jinde. No a právě chci říct, mě 8 milionů sledovalo na jednom kanálu. A teď si vím, že já jsem třeba jenom v Americe měl těch kanálů nějakých 22, 23. Jo, takže si spočítej, kolik lidí na mě denně jako kliknulo. Tak... To je nesmysl. Jo. Já jsem oslovou tě furt i nějaký sponzoři třeba... Teď, momentálně na sociálních sítích. Naopak, mě se hodně ty sponzoři bojí, vůbec nechápou vlastně, jaká je moje nová cesta, kudy jsem se vydal, jak funguju, proto jsem vzal tady ty sošky, protože bych třeba i o tom rád něco řekl, ale ty lidi se mě hodně bojí, hodně. Takže žádný sportovní taky nic vůbec? Strašně je to těžký s nima. Jo. Ale ono zase má to výhodu, protože zase aspoň můžu říct, zatím si stojím já a moje manželka, jo? Což je dobrý, že vlastně nemůže nikdo říct, to jsem udělal já, to jsem udělal jsem to já s manželkou. To je pěkný. Tak nám něco řekni tady k tomu svýmu poháru. Já vím, že ještě, když k tobě přijde člověk na bar, tak tam máš ten pás svůj. Mám tam toho hodně. Já chci říct, já už nechci se prezentovat moc jako boxer, protože ve 49 už to je spíš takový zazený tém, ale opakuju znova,
teď zrovna jsem přijel z tréninku, tak mě baví sportovat. Floyd Mayweather taky boxoval jako hodně v pozdějším věku, že jo? No už právě ne, už to není zase tak jednoduchý. Ten Tyson to udělal, ten Floyd taky, ale přesně už to postavili tak, aby to bylo spíš pro ty lidi zábavný. Takže nechceš jako Tyson boxovat někde v obchoděku za pár dolarů prostě? No tak ono zrovna u něj to za pár dolarů nebylo, ale tady to nikdo nezaplatí. Já bych chtěl jenom říct, tady se můžeme podívat, Národní liga boxu rok 2022-2023, v té době 3 mistry republiky, 2 více mistry republiky, 2 na třetím místě, třetí místo mezi všema oddílama naskrz Českou republikou, takže nějakých asi 167 oddílů. Ale mě spíš daleko větší radost dělá, protože jak jsem říkal, já bych chtěl, aby lidi brali energii, ale zároveň dávali, tak spousta lidí mi chodí pomáhat s autistama. Já chci, aby mý svěřenci pomáhali se začátečníkama, s dětma. Spousta z nich mi to vyčítá, že to by jinde dělat nemuseli, ale to není moje cesta. A pak mě nezajímá, ale tohle je ocenění za rok 2023. Aplaus, to je vlastně Nautilus, autistická organizace a znova mezi nějakýma 207 organizacema, který pomáhají autistům, tak já jsem to vyhrál. Pro mě to byl teda velký šok, protože jsem to vůbec nečekal, vůbec jsem netušil, že jim nebude vadit právě moje minulost, že to takhle bude. Takže pro mě to byl dvakrát jako větší úspěch, jo? Protože já jsem samozřejmě i trénoval děti z dětských domovů. Mám tam hodně handicapovaný, můžete tam sledovat. Proto zatrénoval? Ano. Mám tam holčinu bez ruky, pomáhám trénovat kluky na vozejčku, prostě, co mi přijde pod ruku. Já mám rád ty výzvy, jo, a právě tohle mě hrozně baví. Já vždycky říkám, když někdo ke mně přijde, tak z něj musím něco cítit a chci, abych viděl, co a jak. A právě já vždycky někoho vychovám a on po nějakém čase řekne, hele, já jsem byl tam a tam a ty lidi tě tam pomlouvají a říkají, že tady my to učíme jediný dobře. Tak vždycky říkám, hele, jestli tam chceš jít, běž. Jo, jako jakmile ten svěřenec nevěří svýmu trenérovi, je to špatně. A vždycky říkám, ukázaná platí a výsledky jsou nejdůležitější. A jak, protože mám rád žáky Bruslího, navštívil jsem žáky Bruslího a navštívil jsem lidi, kteří shodou okolností vyrůstali s Mikem Tysonem a tak. Takže k tomu se ještě možná dostane. Tak prostě mám jinou filozofii. Moje filozofie není o tom pomlouvat tak, jak to tady každý Čech dělá, jo, že ti přijde trenér a přijde za tím svěřencem, který ho nedej bože někde potká. Ten tvůj trenér, to je debil, ten to celý učí blbě a je to ve fitness, je to ještě horší, jo. Tam mám ty nohy držet takhle, to nebo znám, se... Tak já se tomuhle z tomu taky směju, protože Bruce Leeho filozofie byla, co je správný úder, co je správný cvičení. Jo? Pokud toho člověka sejmeš, udělej si to, jak chceš. Jestli budeš mít váhu vepředu, váhu vzadu, budeš ve výskoku, je to uprdele. Jo? Samozřejmě jsou nějaké věci, které bys měl znát, ale podstata celé věci je udeř a vyhraj. To samé, budu svaly, tak jestli budu mít nohy na 90 stupňů, nebo na 80 stupňů, nebo na 110 stupňů, je úplně nepodstatný. Důležitý je, aby jsme se nezrakvili. To znamená vědět, aby vyloženě to nebylo špatný, ale jestli to bude tak. Každý jsme jiný, že? Takže někomu vyhovuje tohle, někomu tam. To je další věc. Je... Jo, a čím je člověk starší, tím by si měl uvědomovat, že prostě to tělo funguje trošku jinak. No. Hlavně si zapomněl říct, co moc lidí jako neví, že ty handicapovaný lidi a podobný, tak hlavně trénuješ jako zadarmo. Já říkám, ono to není zadarmo, sice oni mě za to neplatí, ale je to právě, že můžu poznávat. Já jsem tam včera dával kačku, která vlastně se narodila bez jedné ruky. A já řeknu, já se od ní učím. Jo, takže já bych možná měl platit jí, ale ten přístup je trošku jiný. Já jsem nejlevnější trenér, nebo patřím mezi nejlevnější trenéry v Čechách i na soukromí hodiny. Ale není to právě proto, že
jsem špatný trenér. Já naopak si myslím, že je to proto, že jsem dobrý trenér a těch lidí mám tolik, že nemusím zvedat ty ceny, ale je to spíš i proto, že mě ten člověk musí taky něco přinést. Já když na tom člověku nevidím, že by mi měl něco dát, tak ať chodí nám, jo, nebo předám dalším trenérům svým. Ale pro mě osobně je strašně důležitý, aby mě i ten člověk něco vrátil. A ona mi vrací třeba zrovna hrozně moc. To samý s ní chodí ten Ríša, který je autista a chtěl by být velký detektiv, jo, a všichni víme, že prostě nebude, ale mě dává strašně moc a mě strašně baví a ta jeho vůle chtít, to je prostě úžasný, jo. To je, tak to prostě je. No. Jo, já si pamatuju první trénink u tebe, když jsem se tě ptal, kolik ti mám dát za trénink, tak mi říkáš, dej mi kilo, debile. No. Tak když tě vidím, tak nic. Kolik máš lidí pod sebou teď jako v tom gymu takhle, kterým se fakt věnuješ? 169. To je strašně. Jo, je to právě. Rozpíníš, máš pojďme si, že ta tvoje boxerna jako není až tak velká. Ano, právě to je ten problém. A hlásí se další a další. A mě se vždycky lidi zeptají, hele, proč si neděláš reklamu na sociálních sítích, že přijímáš lidi, tak u mě je to jednoduchý. Já už je neměl kam dát. Jo, jako je to spíš právě třeba se snažím dělat reklamu pro svou manželku, protože jedna z nejlepších českých fotografek a zase dostáváme se na to, na ten popud, co znamená nejlepší česká fotografka, takže my to neřešíme. Ale ona vyhrála několik světových soutěží, posíláme fotky do celého světa a právě je to zábavný, jo? Jako my jsme poslali do nějakých soutěží tady v Čechách, vždycky jsme skončili 8., 10. jo, v Čechách. Pak pošleme do Las Vegas na celosvětovou soutěž, kde je 7 000 fotografů a my jsme skončili 4., jo, takže to už jako hraničí trošku přesně o tom, o tom vkusu, nevkusu, o tom, jak to funguje a jak to jméno funguje, jo, a to je právě ten problém, jo, jakože tady... Jste poslal jako jednu fotku nebo nějakou sérii víc? Posílá se víc fotek a ty musíš 4x po sobě se dostat mezi top 20, myslím, top 20, aby se dostal do té jakoby nejvyšší soutěže a byl pozvaný do toho Las Vegas, tak my teda zatím tam jsme 2x. Tyhle ty výherní, tak co bylo na těch fotkách, mi řekni? Prosím tě, newborn, to znamená miminka, čerstvě narozený, a jednou to byly těhotenské fotky, vlastně taková rodinka. Jo, ale že nebylo tam téma, jo, nějak toho ty soutěže. Vždycky tam je téma. Je tam téma, vždycky tam je prostě téma. Miminka. A vždycky tam je téma a vlastně tohle je vyloženě, který se zabývají právě těhotenskýma fotkama, miminkama, jo, a té přípravě vlastně toho porodu a po porodu. A druhou soutěž, kterou my děláme, tak je vlastně glamour. A přiznám se, i já jsem si myslel, že glamour je trošku něco jiného, než fotí moje žena, protože úplně se mně některé ty fotky nelíbí. A přesně jsem zjistil, jak jsem kýčovitý, jo, jako takový ten z východu, no. Takže kdybych chtěl někdo fotky svého miminka, jak dělají takový ty, že jak spinkají a tohle, to je moje žena, je vlastně jedna z nejlepších v Čechách. No. Ateliér Šebestová. Jo, no vidíš, už to znáš. Ty máš taky za ty roky. Hele, taky moc lidí neví, že ti někdo na Žižkově zapálil auto, už víš, kdo to byl? No, nejseš u policie? Nejsem. Nejseš? Ne, my jsme si podobný s tím druhým. Jo, tak já jenom chci říct, zase bylo to vtipný, vím, kdo to byl. Přišlo mi vyjádření od policie, to mě strašně mile překvapilo, že vůbec měli jako náladu se tím zabývat, tak mi poslali jeho rodné číslo, poslali mi, kdo to byl, že teď teda sedí na vazbě za jinou trestnou činnost a trošku mě to jak přišlo, jak kdyby mi tím chtěli naznačit, ať ho najdu a seřežu, jo. Ale PS, víš, co máš dělat. Něco takového. Jseš boxer, víš, co máš dělat. Ty desky, prostě, tam ta fotka. Ale top secret. Jako musím říct, že mě to fakt mile překvapilo, že opravdu se tomu až tak věnovali a odvedli skvělou práci. Já už jsem to tady říkal, já jsem to dával i někde na tom videu, prostě, protože my jsme si právě říkali, jestli to třeba nebylo na zakázku, nebo jestli to nebylo tak. A vlastně u mě upozornil, hele, kdyby to nebylo na zakázku, tak neodsouvá sedačky. Jo, další věc je,
Já jsem ani nevěděl, co v tom autě mám, jo, co mohli ukrát. Pak vlastně až později, když už jsme to nadiktovali na pojišťovnu, tak jsme zjistili, že tam to bylo daleko víc a už jsme to vůbec nehrotili. Hmm. Prostě je to spotřební věc, nikomu se nic nestalo a to je dobrý. Ale jelikož spousta lidí tě furt spojuje s těma filmama pro dospělí, řekni mi, stalo se ti někdy za celou tu tvoji kariéru, že jsi prostě přišel na to natáčení a proti sobě jsi tam měl někoho, s kým jsi absolutně na první pohled prostě neset a řekl jsi, hele, to nedám prostě. Ne. Ne. Ale to, že jsem přišel na natáčení a některá holka mě jako od pohledu opravdu hodně srala, nebo jako, že těch bylo několik. Těch bylo několik, ale to je prostě, to jsme lidi. A v obráceně? Spousta. Některé holky říkali, že se mnou nechtějí dělat. Jo, to je v pořádku. Jo? Jo, jako není člověk ten, který se zavděčí všem. Jo, a já nejsem vlez do prdelka. A prostě, jo, já to chápu na jednu stranu. Ale na druhou stranu právě přesně jsem neměl rád ty křivdy, kdy ta holka mě v životě neviděla, nikdy jsme spolu nedělali. A třeba řekla, já s ním nechci dělat. A proč? Protože ona říkala. Jo, a tohle je ten rozdíl. Tak vždycky, tak to slýcháme v práci my dva pořád. Počkej, tak vždycky, když jsem tohle mě jako říkala ta produkční, říkám, prosím tě, hlavně mi jdej. Jo, jako fakt jsem se těšil, že s ní budu pracovat, jo. Jako to bylo takový. Měl jsi nějakou vysněnou, protože třeba hodně kluků si říká, jo, ten má tuhle, ten bůh, ten je život, ten se má. Že byla nějaká, na kterou ses fakt těšil, že jsi řekl, tuhle tu prostě chci. Tak v té mý éře většina těch vysněných, tak jsem je objevil já, takže jako já už jsem je píchal. A, žádná Pamela Anderson. Hele, ne, ale shodou okolností teda, když Pamela Anderson s tímto milí natočili to porno, tak právě říkám, dávám, kdo budu. Já jsem seděl v té kanceláři, když to tamto milí šel nabídnout, jenže samozřejmě já jsem takový nekňuba, já nemám doma televizi, takže jsem ani nevěděl, že to je on. Ale byl jsem tam tenkrát u toho. No. Jasný, no. Prosím tě, takový zvídavý dotaz, jelikož jsme se s kolegou ptali na sociálních sítích, ať nám lidi pošlou nějaké otázky na naše hosty, tak tam byla jedna z těch otázek, což jsem se jako zasmál, že jsem se tě na to ptal i na tréninku. Jaký je sex s Liliputkou? Hele, já myslím úplně normálně, jako se zdravým člověkem, já bych to takhle nebral a naopak jako myslím si, že s nima je větší prdel. Takže jako já myslím, jo, samozřejmě asi ve svém soukromém životě to nějak nevyhledávám, nejsem na to ujetej, ale jo, přesně záleží na tom, jaký ten člověk je. Jo, já mám zase takovou filozofii, že každá ženská je krásná, jenom musíš najít na ní to, co na ní je krásný. Nebo zhasneš. To ti kolikrát nepomůže. Ale mě třeba, říkám, já nemusím vyloženě macatý ženský, tlustý ženský, takže to není, ale tím nechci říct, že jsou špatný, nebo jo, ale málo která opravdu silnější ženská se mě opravdu líbí. Jasný. Ještě tam byla jedna otázka a to byla právě otázka, co bys nikdy nenatočil? Asi s klukama. Nikdy jsem nenatočil nic s klukama a nikdy asi s klukama nic točit nebudu. No. To je asi jediný. Ale jako samozřejmě takový ty věci jako kaviár a tak dále, tak to jde taky hodně mimo mě. Jo. To chápu. To jako není zrovna. Teď ho měli v akci zrovna. takže jako to je taky všechno mimo mě. No. To je jasný. Prostě... Jasný. A když se tě zeptám skoro už na závěr, za celou tvoji kariéru a za kariéru trenéra a zápasníka, co tě jako v tvém životě nejvíc, nebo kdo tě nejvíc jako naštval za celou tvoji kariéru životní? Hele, kromě Soukupa teda. On mě nenaštval. Já si myslím, že to právě je správný. Jo? Jako ono člověk pak získá tu motivaci. A když dělá drive do tréninku. Přesně to říkáš správně. Jo, ty lidi v tom hledají to negativní, já v tom hledám to pozitivní. A právě to mám úplně stejný. Mě asi nikdo nenaštval. Nenaštval. Jo, jako jsou, samozřejmě si říkám, no to je debil. Tak jo, jako takhle nějak to funguje, ale neříkám, že by to bylo k něčemu špatný. Prostě mě spíš mrzí některé věci, jo, ale pak, když si to přerovnávám do té svý hlavy, tak já, jakož tam toho moc nemám, tak to tam poskládám docela rychle a mě nikdo nenasral. Jasně. Tak jo,
tady na závěr. Máš tady čepici, poprosil Roberta, aby přinesl něco osobního, tak jestli nám k tomu něco řekneš. Hele, tohle je hrozně vzácná čepice, já jsem vzal i fotografii, tu ti pak přepošlu. Tuhle čepici jsem dostal od Rafaela G. Ramose, když takhle řeknu nějaký jméno, vás to vůbec nezajímá, nikdo nevíte, kdo to je. To byl člověk, který vlastně, když bylo Mikeovi Tysonovi nějakých 12 až 16 a později trošku, tak s ním byl v tom Catskillu v New Yorku, trénoval s ním v New Yorku, potom vlastně se věnoval různým stylům bojových umění, boxoval, trénoval box, dělal to peekaboo, což taky málo kdo ví, že ten styl, který trénoval Mike Tyson, se takhle jmenuje a je to vlastně Wing Chun s boxem. A já jsem se k tomu člověku dostal díky vlastně jednomu žákovi od Brustýho, s kterým jsem se hodně zkamarádil a dal mi to takový jako dárek, že jsem měl možnost. A tenhle ten člověk jsme si hodně nebo docela dospadli do voka. No a jelikož on trénoval u Mayweathera nebo jeden z hlavních trenérů Mayweathera a vytrénoval nějakých 21 mistrů světa a nějakých 10, co drží nějaký pásy UFC a tak dále, tak právě mě úplně fascinovalo to, jak vlastně je strašně skromný, jak je strašně v pohodě. A on letěl do Slovinska za jedním ze svých svěřenců a zavolal mi, hele Roberte, nechceš přiletět za mnou do Slovinska, mohli bychom zatrénovat, pokecat, jsme kámoši a to. A mě to udělalo hroznou radost, takže jsem se do auta se svou manželkou a jeli jsme do Slovinska prostě se pobavit. Tam mi věnoval tuhle tu čepici, protože jsem byl rád a já právě chci říct, ta čepice, párkrát jsem jí měl na hlavě, ale je zaprášená, protože právě jí mám někde doma odloženou. Jsou dva druhy těchto z těch čepic od Mayweathera. Je první, který se komerčně dají koupit na internetu, koupíte kdekoliv a tak dále. A pak je druhá, která je dělaná vyloženě pro tu Mayweatherovu tělocvičnu. A těch už za stolik není a to je vlastně, to se pozná tak, že vždycky vzadu má ještě něco napsáno. Jo, že vlastně ta základní čepice má nějaký jakoby znak nebo to, ale ta, která je opravdu z té tělocvičny, tak je od ní. Takže tuhle tu mi věnoval jeden z trenérů od Mayweathera a já si toho hrozně vážím. A teď jsem se rozhodl, že ji věnuju, protože mám ještě jednu takovou víc jako cikánskou, když to řeknu hnusně, takovou výstřední, a já mám rád ty výstřední teplákovky a tak, že kde vypadám jak burán, a ta čepice se k tomu hodí. Mm-hmm. No. Takže zrovna říkáš o teplákách, tak my ti tady od našeho sponzora, a to je lazy.cz, věnujeme tuhle tu teplákovku, jsou to dupačky dospělácký. Ježiš, počkej, jako vážně. Jako vážně. Ne. Jo. Tak to je nejvíc. Chcem trénovat. Ne, já v tom spím. A to je opravdu věc, a já zrovna jsem říkal, že si musím nějaký koupit, já fakt děkuju, nevím komu, ale já mám tyhle ty dělal takový, a opravdu to je moje nejoblíbenější. Tyjo, tak to fakt, kluci, děkuju sponzorům, děkuju, opravdu, tohle je pro mě nejvíc, to fakt děkuju. Tak to je bom. Tak jo, my ti, Roberte, moc krát děkujeme, že jsi dneska přišel. Jasný. A určitě se zase uvidíme někdy příště. Děkuju. Tak jo, děkujeme vám, že nás sledujete, že sledujete Schuchopatej podcast. Bonusy budou určitě na Hero Hero, sledujte i Spotify, Facebook, Instagram, YouTube, takže děkujeme moc a uvidíme se příštím díle a sledujte hlavně Roberta. Tak jo, Roberte, děkujeme. Já děkuju. Ale počka, už to neběží. No.